Pískem Psacka je pro velké množství stolních tenistů pojem. Věhlas si vydobil během 11 let a stal se tak mezi stále více oblíbenými letními soustředěními pingpongářů již pamětníkem. Letos však na účastníky během 4 týdnů v červenci a 2 v srpnu čekalo ve středočeském městečku nedaleko Nymburka zcela nové prostředí. Z areálu odborného učiliště v blízkosti známého jezera se kemp přestěhoval do centra města. Trénovalo se v nové tělocvičně základní školy, účastníci bydleli ve zrekonstruovaných hotelech Ostrov Garny a Modrá hvězda a stravovali se jak v hotelových restauracích, tak ve školní jídelně. Letní kempy v Sadské nabízejí jak aktivní dovolenou s tréninkem za stolem a získání kondice před sezónou, tak možnost pro rodinné turistické výšlapy po okolí výšťky na kole či na kolečkových bruslích do Nymburka, Poděbrad nebo chatové osady Kersko proslavené spisovatelem Hrabalem. Letos už po 11. tady pořádáme kemp stolního tenisu, hlavně se zaměřením na hráče výkonnostní úrovně, zhruba od těch okresních, rekreačních, po tu úroveň divize do 3. ligy zhruba. My v letošním roce máme takový jakoby návrat ke kořenům, protože jsme se vrátili do centra Sadské vedle Sokolovny, kde jsme kdysi začínali. Já mám radost z toho, že těch kempů je čím dál tím víc a že to tak je, protože když jsme my před těma 11 lety začínali, tak jsme prakticky byli jediní. Dnes je těch kempů daleko víc. Lidi si můžou vybrat, můžou posoudit, co a jak jim víc vyhovuje, co kde potřebují, co je třeba i pro ně lokálně blíž. My za poslední léta každý rok zvyšujeme ten počet našich účastníků. V loňském roce jsme to pořádali 4 týdny, v letošním roce máme 6 týdnů pořádání. U nás už se stalo tradicí, že zhruba 60 až 70% účastníků sem jezdí pravidelně. Předpokládáme, že i v příštím roce to budeme dělat ve stejném rozsahu. To znamená, že těch 6 týdnů plánujeme i na příští rok. Na soustředění se scházejí hráči všech věkových kategorií i výkonnosti, ale všichni zde najdou tu svou tréninkovou parketu a odborné vedení zkušených trenérů. S tím souhlasí i nejstarší letošní účastník kempu, 84-letý Svatobor Fuček z Prahy, ale třeba také mladší žákyně Eliška Proroková. Jsem hodně ráda, že od toho prvního roku jsem se to hodně naučila, takže jako nové údery a takové věci. Jsem moc spokojená, dobří trenéři, hodní i docela, takže je to v pohodě, no. A tak se v Sadské vystřídali v roli trenérských rádců například bývalý reprezentant Richard Výborný, úspěšný trenér mládeže Pavel Štefek, paralympijský vítěz a mistr světa a Evropy tělesně postižených stolních tenistů Ivan Karabec či Lucie Roskovcová Obrdýková. Se Sadskou počítám, na to se vždycky těším každý rok a mě mrzelo, já jsem 2 roky tady nemohla být, protože jsem byla v Americe a hrozně mě to mrzelo a říkala jsem si, jediný, co mě na tom pobytu mrzí, je, že nemůžu být v Sadský, protože je tady bezvadná parta a kdyby tady nebyla, tak sem asi nejezdím.